Chlebem a solí byly uvítáni hosté na slavnostním otevření skanzenu Stará Ves, který byl v podkrušnohorském zooparku budován několik let. Se skanzenem počítala již původní koncepce zooparku. Už v 70. letech při zakládání zooparku první ředitel pan Walter Markl měl ve svých plánech zbudování skanzenu jakoby podkrušnohorské vesnice, kde se měly předvádět primitivní plemena zvířat a řemesla. Skanzen Stará Ves je další částí etnografického projektu Centrum lidového krušnohorského umění, který je realizován společně s partnerským městem Chomutova a na Berg Pucholcem. I proto pásku skanzenu přestřihla vedle hejtmanky Jany Vaňhové a primátora Jana Mareše také Barbara Klepš, primátorka města Annaberg Bucholc. Před 12 lety jsme podepsali smlouvu o partnerství měst Chomutova a Annaberg Bucholce a v uplynulých letech se nám podařilo zrealizovat řadu skvělých projektů a já jsem úplně nadšená tím, že máme tu příležitost dnes zahájit provoz tohoto zařízení v Chomutově. Při slavnostním otevření nechyběl ani kulturní program v podání sboru Jirkovák a Skejušan a podávali se domácí sýry, chléb a máslo. Připravena byla i ukázka tradičních řemesel, především zpracování vlny od stříhání ovce přes česání až po předení na kolovrátku. Poté už se hosté mohli porozhlédnout po skanzenu, jehož nejvzácnější budovou je zřejmě stará roubenka se zajímavými expozicemi. Tady v těch prostorách, kde se nacházíme, tak je zrovna expozice včelařství, protože včelařství bylo i v Krušných horách velice rozšířené. Další expozici, kterou zde návštěvníci mohou uvidět, není jenom expozice včelařství, ale i prezentace štrherské sbírky. Ta se nachází v Annaberku v manufaktuře snů a my zde máme pouze její prezentaci. Na zpestření této prezentace zde mohou uvidět i hračky, které se dodnes vyřezávají a vyrábějí v Nové Vsi Krušných horách. Do skanzenu Stará Ves platí stejná vstupenka jako do zbytku podkrušnohorského zooparku.